Já totiž tu hru znám. Myslíš, že to pomůže? Pane Watersi, popište mi postavu Hamleta. Hamlet je fakt důležitá postava. Je to Hamlet. Prostě se jenom tak fláká a neví, která bije. Ten chlapík je trochu mimo. Chcete vlastně říci, že je to muž, Jo. který se nedokáže rozhodnout? To je ono. Velmi dobře. Jo. Za 2. Slečna Colmanová, Ano, pane Batesi? jaké jsou klíčové konflikty v Hamletovi? No, samozřejmě politické. Claudius si uzurpoval trůn bratra, dále Hamletův oidipovský komplex a konečně pak to věčné téma duševní choroby. Skutečně vidí ducha svého otce, nebo se zbláznil? To je, abych tak řekl, dost přehnané. 5. 5? 5. Ale... Pane